Náš kolega z Frekvence 1, imitátor, herec, zpěvák, dokonce operní zpěvák, Petr Jablonský. Hezký den, Petře. Ahoj, Ahoj, dělá. já tě zdravím. Ale operní zpěvák, to málo kdo o tobě ví. Co no, by to sám hned v úvodu zaspíval. To... <sík> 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 já si myslím, že to smě špatně uvedla. To byla náhoda úplná, že jsem se v Litvínově úplnou náhodou připlet k představení Rusalka. Mm -hmm. Který je vlastně na motivy, teda samozřejmě dvořákovi opery, ale tam se vlastně nespívá operně. Jo, takže jako já tam, tak já tam trošku dodávám, abych to trošku schodil, když to teda nehrajeme úplně třeba pro malé děti, pro školy, aby z toho neměli úplně nějaký divný pocit, aby jsme je neskazili hnedka, tak když to můžu trošku schodit, tak tam dávám malinko toho Petera Dvorského, jako Vidí no divná přesladka, si ty člověk nebo pohádka, Takhle kutuj. A klusi zřejmě, Tleska je společně se mnou krásný. Já myslím, že na úvod úplně perfektní a spousta diváků tě takhle nezná, takže teď jsi si rozšířil obzory. Ty jsi chtěl být úplně původně na začátku své kariéry hercem. To úplně nevyšlo. Stal jsi se imitátorem. Jak tě napadlo zrovna tohle? No, tak ono to má vlastně k tomu herectví blízko. A v podstatě i k tomu imitování jsem se dostal tak, že jsem obdivoval ty herce a komiky. Měl jsem rád ta divadla malých forem, takže když jsem prvně viděl, já nevím, návštěvní dny, soboty a... Pana Šimka. Š, soboty a Šimka, nebo Šimka a Grossmana, posléze další dvojice komediální, mě bavilo prostě... Uh, nebo ba bavilo mě uh, bavit lidí. <laughs> <laughs> Jestli můžu mluvit sama no. za sebe, tak já si myslím, že talentovaný jsi a to dokonce Je. v několika směrech, protože Děkuji. jako jsem naznačila na začátku, jo. herec, zpěvák, no. to se nám teď no, no, vlastně tak, potvrdil, to. imitátor. Um, já mám takový pocit, nebo i si to možná někde řekl, i mě si to možná řekl, že ženské hlasy jsou nejtěžší. Na to no tak samozřejmě, ženský jsou vůbec, vůbec těžký, vlastně těžký v životě. A... Ano. <laughs> A <laughs> je to úplně jiné posazení toho hlasu, takže tam je to složitější. No ale zase, když se podaří, že jo, mm -hmm. tak o to je to potom větší úspěch, nebo myslím, že lidi to oceňujou, mm -hmm. Takže nějaký ženy jsem si udělal sám, že jo, jako tu Petru Buskovou, že jsem zatím tak Petru Buskovou, že mě školství, vláde, a tělových No a potom mě vlastně režisér František Polák ještě donutil napilovat Halinu Pavlovskou, Děkuji Silvestrovskému pořadu, že jo? <laughs> no, ale nelituju toho, takže Halina teda funguje do dneška bezvadně. No. no a ty imituješ i politiky, tím jsi taky velmi známý. Uh, už se ti stalo, že ti některý z politiků vytáhl takzvaně za uši, nebo naopak pochválil? <laughs> no, tak samozřejmě, spíš to tahání za uši to nedělají, protože s tím chodějí za <laughs> Na to mají lidi. <laughs> No, buď to mají na to lidi, anebo osobně zajdou, nebo zatelefonují těm vedoucím pracovníkům, to jako nevolají mě, když se jim něco nelíbí, samozřejmě ona se říká, že dneska není cenzura, no není oficiální, ale samozřejmě, samozřejmě, že ty politici mají, že jo, ty vazby a mají informace, vědí, čím postrašit případně a podobně, takže nebudu samozřejmě nějak konkrétní, ale zažil jsem, že i politik prostě jako já u toho teda nebyl, ale jako mám to tak nějak jako z první ruky, že, mm. jo, že prostě přišel a hele tady ten pořad to není úplně dobrý, ten by měl asi skončit. Takže bylo no. nějaké to ty ty ty, ale ty <laughs> jsi <jedeš náště>, dál. <laughs> Nějaký to pnutí je a naštěstí třeba tady na frekvenci jedna, tak tam máme jako absolutní volnost a uh, tam už záleží jenom na mojí nějaké autocenzuře, kterou snad mám, aby to nebylo přes čáru, ale myslím si, že přes čáru může být maximálně to, když je, je to zprostý. Mm -hmm. nebo když je to tak já si myslím, že když je to téma, mm -hmm. tak já si myslím, že Sranda se může dělat z čehokoliv, když se dělá dobře, a co se snažím. No. Ty jsi bavil teda už i spolužáky na základní škole, jak jsi prozradil. Um, nějakým způsobem si na to lákal, lanařil. I ženský tehdy dostával no si do kolen, svým humorem, ženy máme rády humor. Je pravdou, že. Uh, jsem měl takový dojem, že bych měl využít prostě páky, co mám, že, jo, konec konců, nebyl jsem nikdy žádný svalovec, neby, nebyl jsem sportovec. Ale vypadáš nevy... dobře. No to ani neříkej. Uh, <laughs> nikdy jsem prostě nějak jako nevynikal v těch sportech a podobně. tak jsem říkal, že tady tím bych třeba mohl vyniknout. No, ale nicméně, jako holky se bavily a pak vždycky odešli s někým jiným a už to Takže to... <laughs> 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 byli načatý. No, načatý. Já bych řekl, že žena nebo spí, ocení tu, tu legraci nebo spíš jako v pozdějším věku. To, když se bavíme o těch mladých letech, tak tam to byla tragédie. To ani snad bych nemohl vyprávět. Jo. To je neustále platonické lásky a podobně. Takže tam jako já jsem se moc nechytal popravdě řečeno. <laughs> Takže teď chci říct, že teď už to funguje. Teď to, to funguje. No, vydá, Ale ty jsme připomněl našeho kolegu taky z frekvence 1 Honzu Krause, kterého tady uvítáme už za pár dnů mm. taky. A ten zase vyprávěl, že právě svým humorem též bavil dámy, ženy, holky, dívky v té době. A pak právě taky každá odešla s někým jiným, mm. většinou s frajerem, co uměl hrát na kytaru. <laughs> To jsem taky už trošku uměl, taky jsem se pokusil. Pravdou je, že ty písničky, které jsem skládal tehdy, tak jsem vlastně ve finále nikomu nehrál, ani žádné slečně. A asi jsem udělal dobře, protože když si to dneska třeba přečtu, dokonce se dochovala nějaká kazeta, já mám audiokazetu, nevím, jestli na ní ještě něco je. Jo, je tam takový ručně udělaný obal, je tam napsáno ten název Cesta slepých ptáků. Jo? A ano, takhle se v tomto duchu depresivním a tak jako se, nesl, se, se neslo celé to album, aby tak řekl. Když jsem teda jako tam štkal s tou kytarou, s těmi třemi akordy, takže takže to nebylo úplně jako šťastný období a kytaru Uh, jsem měl jenom doma a dneska ji vytáhnu spíš na jeviště, když uh, zpívám nějakou parodii, jo, tak, mm -hmm. tak jsem si třeba už něco takového napsal veselějšího trošku, tak s tím se dá už i vystoupit. Ano, já vím, že <laughs> i tohle si dopiloval, že jsi vydal CDčko, nebo máš CDčko, nebo máš písničky. Ne, ne, ne. Já jsem vydal jednou kdysi CDčko právě z Frekvenci 1. Frekvence 1 mě vydala, to, ježiš, to už je nějaký rok 2005, to je pravěk, jako. To je pravěk, to byla taková rubrika, kterou jsme měli v rádiu. No a jinak vlastní nosič, to bych si jako ani netroufnul, jako nějak, jako, si bych myslela s písněma, kde to hmm. slyšela, No, slyšela. Ne, nevůbec, ne, vůbec to ne. To ani si. neplánuju. Já v podstatě, když se podílím na hudbě, tak jakožto textař, mm -hmm. což se mi tak nějak poslední dobou zadařilo, že já vlastně pocházím z rodiny, kde můj tatínek je textář. je textář. A já jsem si psal, jak jsem zmínil teda v té pubertě, ale i když tatínek mě jako poměrně pochválil, jednou jsem se osmělil, že mu dám přečíst jeden z takových svých štkavých textů a otec si to přečet a říkal, no vidíš to, v tvém věku jsem psal větší sračky. To, to, byla, to, byla to, byla, velká, já jsem pochopil, že je, že tatínek nebyl takový ten jako rodič, který byl jako, no ty jsi úžasné, dítě zázračné, to zase, a já to jako, my jsme měli jakoby mezi sebou jinou řeč, byla spíš ta, ta, legrace. Ale já jsem vlastně šel tou jinou cestou, no a teď, když byl ten covid, tak jsem si začal trošku psát a a pak jsem se na jedné akci potkal s mladou zpěvačkou, která si říká Nikol. Jmenuje se Nikol Votrubová, byla superstar. No a nějak jsme si tak jako docela sedli a já jsem jí nabídl, že kdybych chtěla nějaký text napsat, tak jsem jí napsal textíček, který teda i vyšel, byl ve dvou hitparádách. Kde I v naší frekvenční. Uspěl hezky, ale nicméně samozřejmě na nějaké plošné hraní to, to není nebo nebylo, ale tak snad do budoucna. No a tak, tak možná, možná, do budoucna zase uděláme nějakou písničku. No a teď mám ještě něco, něco v práci pro jednu takovou známou českou kapelu, ale to nebudu říkat, protože to je zatím jako to jako rozumíš. No, no to rozumím. ještě není, to, to, to nemůžu Vždy. říct. Ty nás napínáš jak no. šandy, tak se těšíme. <laughs> to ještě není hotovo. A vyneslo ti to někdy nějaké to rande? Uh, myslím, ta popularita. Asi no, jo, Tak nevím, jestli přímo popularita, to je těžko říct. Já jsem se nikdy neptal, jdeš se na rande, protože jsem známý. <laughs> to se neptne. To obyčejně neptávám. Hmm. Ale je pravda, že například jednou jsem takhle přítelkyni svoji budoucí poznal na, na, na představení. Mm -hmm. Takže potom no, z toho byl tříletý vztah, hezký. No, mm -hmm. co bylo, to bylo, paní koleji. <laughs> Krásné. A co není? Krásné, pane chodíku. <laughs> prostě teď dobrý. A já no, jsem musela dobrý. zeptat, protože já to všechno vím, že jo. Ale já jsem musela zeptat kvůli svým kamarádům. Oni mě do toho uvrtali za to můžou. A co chtěli jako kamarádi? Jestli máš máš Fešandu, je strašně zajímavé. A kamarády to je to zajímalo, mm -hmm proč to zajímalo kamarády? Kamarády a kamarádky. Aha, tak ty <laughs> kamarádky bych ještě pochopil, a ty kamarády, nevím. Jsou zvědaví, no. <laughs> Tak co ještě jen řekneme teda, tak jsem říkal, takže, že ten vztah první vlastně jsem měl v 21, tak bych mohl možná říct ještě, kdy, kdy jsem přišel do paní Stýdu, to jsem ještě nikdy neřekl, a mohl... můžeš, no, můžeš, To můžeš, to můžeš, to můžeš. Jo, tak to teda řeknu. Tohle lze pustit i po 22. Jo, já, já to, já, já, já <laughs> to řeknu, že bude, budeš první, a už to zase nikde jako jinde neřeknu. Tak jo, děkuji. Tak já jsem úplně přišel až v 18 letech, představ si to. No mm -hmm. byl jsem úplně neschopný. Já jsem se <laughs> úplně, jako, frauši. <laughs> ne, no, to, to ne, no, tak to z, z, znáš, to, jako, to... Já? ty, ale ty první zkušenosti zase nejsou jako takový, že by na to člověk jako vzpomínal zásluh celý život, ale... Ale tak, takhle to bylo, no. Mm -hmm. takovej, já jsem byl skutečně introvertní, takový prostě chlapeček, že jo, tohle. A to no. tě nějaká zlákala, mm. nebo ty jsi se ujal, chopil? <laughs> Hele, v podstatě musím říct, že jako trošku, Činu. <laughs> trošku, jako trošku ona se chopila, no. Jo, jo, jo. <laughs> To, je jako, to vlastně bylo náhodou, že já jsem se stěhoval a šel jsem si udělat klíče. Jo, a ona dělala v těch klíčích. Ale kromě toho, že dělala v těch klíčích, tak ještě zpívala v jednom takovém hudebním tělese, takže <tějí> jsme trošku byli jakoby na stejné vlně, tak jsme se nějak dali jako do hovoru. A, a vzájemně jsme se pozvali jen tak jakože na, na, na představení a, a ona mi i dala, pokud si vzpomínám číslo. A já, mám, a já mám, jo, je to tak, já jsem nezavolala na to číslo, přestože mi to číslo dala. <laughs> Vidíte to. Jo, to je. A ona mi zavolala skutečně jako nenápadně, že náhodou zrovna teď mají to představení jako zrovna v Praze, jestli bych se přijít podívat. A to ještě nebyly mobily, takže ti volala Jasně, někde z automatu. Na ano. No, ano, teda, no takže, dala práci, dala to je ta si práci, Takže jo, opravdu si jí za to stál. <laughs> To je hezky, ale Peťo, to si mě vyrazil, než, že jsem nečekala, že dneska zkouzneme v tomto tématu. Já taky ne. Už vidím, už vidím ty popisky dole. Já taky ne, ale ty protože, protože ty si ty čísla zasloužíš, ty sledovanosti. Takže tobě tady ano. říkám i věci, které bych jinde neřekl. Ježíš, já tě miluju. No. Děkuji. Já ho mám pořád ráda. A ještě víc teď. Díky. A moji vrstevníci tě milují, to o tom žádná, jo? to je jasné, že my jsme s tebou vyrostli, moji rodiče nebo respektive vrstevníci mých rodičů taky, protože jak si právě začal před těma více jak 20, tak já mám pocit, že my jsme s tebou jako rostli všichni, mm -hmm. rostli, nebudu říkat stárli, mm. ale rostli, jo, a teď si ale představ, že nastala situace, kde je tady další generace, která je už zvyklá uh, sledovat vše, ne z televize, ale většinou z internetu, jo, i my v našem věku se k tomu dostáváme občas, takže uh, oni spíš Znají všechny ty youtubery a podcastery a já nevím koho ještě, ne. ale. Komici z roku 2000 a tak, nebo vůbec jako ty hvězdy kolem toho roku 2000 a nedej bože, 90. 80. let, to jde trošku mimo ně. O to víc mě překvapilo, že spousta dcer a synů, mých kamarádů, kamarádek, říkají, my toho Péťu známe, my ho posloucháme je úžasný. Takže jo. když tohle řekne 20-letý člověk, mě to překvapí potěší zároveň hmm. i za tebe, tak co říkáš na to, že vlastně tahle ta nastupující nebo další generace, která je po nás tady. Hmm. Tak tě sleduje na těch nejrůznějších platformách a i u nás na Frekvenci 1, samozřejmě. No tak pokud to tak je, tak mě to samozřejmě těší. Spíš častěji se setkávám s tím, a nemyslím teď, jako co se týče mojí osoby, ale vůbec, že jako, že neznají mladí lidi hodně takových těch komiků a herců, který si myslím, že už dneska patří jako k nějakému kulturnímu dědictví národa. Všetě. A je to trošku škoda, je to samozřejmě tím, že, že, že dneska na těch sítích a na tom internetu stačí otevře mobil a tam je tolik těch všemožných uh, nabídek, na co mm -hmm. se podívat, je to teda jedno blbější než druhý, jo, ale teď <laughs> neví na co dřív kliknout a prostě ten mladý člověk nemá jako ani čas, ani je, ho nemotivuje nic, aby se aby si někde hledal jako kajzra s lábusem mm -hmm. nebo to. I když, když se k tomu dostanou, tak uh, jako mám jenom nejlepší zkušenost, že vždycky jsou překvapený, že něco takového vůbec jako bylo, anebo, nebo je. K mání, že to je jako jiný humor trošku jako na na řekněme na úrovni. Mm -hmm. A jsou již jako šokovaní. Oni nevědí. Oni nevědí a nic se k tomu nevede. Když to, když otevřou ten telefon a jdou na internet, tak je tam hned, hnedka, je to vede někam, že tohle musíš vidět, jo, to je cool, jako to je prostě to. Takže, takže prostě je, ta nabídka je dneska obrovská, všeho možného, i mm -hmm. když ta kvalita zdaleka taková není. Ale když, když se k tomu třeba ty mladí dostanou, tak si myslím, že jako, že se nenudí, že to je nesmrtelný, že, že to, ten humor je, je prostě jenom jeden, je dobrý nebo špatné já a tady ty věci jsou, jsou nesmrtelný. No, ty jsi mi sebral to přídavný jméno, který mi celou dobu koluje v hlavě. Nesmrtelný humor, přesně mm. tak. Pan Kaiser, pan Lábus, pan Čimek, pan Sobota, se kterým mimochodem děláš, a to mě zajímalo, jaký je pan Luděk Sobota jako kolega a jako člověk a zároveň taky spolupracuješ, nebo respektuje tvým divadelním šéfem, pan František Ringoček, toho často zmiňuješ i v Éteru, Frekvence mm. 1. Tak jaký s nimi máš? Pracovní zkušenosti, ale i zkušenosti jako s lidmi, jako tak. Jako no to bylo na, na několik pořadů. <laughs> na no, několik to je, knih a pořadů, jasně. <laughs> to je těžko, těžko to zhrnout v, jako v, v něco, že jo, všichni jsme košatý osobnosti. Mm -hmm. že jo? No tak Luděk samozřejmě vždycky byl jako můj vzor a vždycky jsem ho měl hrozně rád a, a hrozně mě potěšilo, když poté někdy v roce 2003 4 možná tak nějak mě oslovil, že bychom mohli jako jezdit pořady, respektive tenkrát měl ještě divadlo, vlastně směšné divadlo tady na IP Pavlova v Praze na, na náměstí, jakoby, že bychom tam mohli hrát ty staré věci, mm -hmm. jako který, že, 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 bych já zastoupil teda pana Šimka, který jako, jako byl vlastně čerstvě nás opustil a, a, já jsem teda byl rád, no a potom jsme zkoušeli ty scénky, a jsem za něm jezdil na chalupu a bylo to jako humorný v tom smyslu, že on si třeba některé věci vůbec nepamatoval, tak bylo moc hezký, že já jsem ho vlastně učil jeho scénky. Jo, že se třeba. I třeba zasmál, jo, já třeba mám oblíbenou jejich scénku v seznamovací kanceláři. No, ta je bezvadná. Jo, oni, to, oni tomu sami říkali medvědice do uh -huh. té scénce. A tam je třeba taková část, kde prostě on je v té seznamce a on, on, on mu, říká, e, e, a mu říká a on mu říká jakou tam teda máte? A to, no, měl bych tady pro vás Martu Bukovou. Buková, <sík> Buková, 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 to je blbý jméno. Ne? No, proč no, no, blbý jméno. No, to bych se potom ještě jmenoval Buk, a... ale ne, prosím, se nějak si ji vezmete, tak se bude jmenovat podle vás, ne? Aha, Luděk. A teď on jako, jak to, jak, jak to, vlastně si jako zopakoval, a tak se tomu začal smát a říkal, to snad není pravda, jak mě v mládí mohli napadat takovýhle kraviny. My <laughs> jsme no. se na tebe byli vlastně dvakrát, Péťo, podívat v divadle a Jinak Luděk, je, abych to teda, nebo jako jestli jestli chceš pochválit, tak mě klidně pochvál. Chci tě pochválit Děkuju. a musím říct, že jsi krásně Luďka navedl vždy, to jsem chtěla jako dopovědět. No, jakože Luděk, když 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 třeba náhodou nevěděl, no tak to je povinnost kolegů Ano, to je, je povinnost to je krásně. Ale se, jako jo, tak Luděk, já, já myslím, že nám se spolu hraje dobře. Já hlavně, když, když jsem na jevišti s ním, nebo když jsem na, na jevišti na divadle, no ta bene s takovými jako úžasnými profíky, tak já nemám trému. To je hmm. výhoda. Já, když mám solo, když někde prostě to tak, tak většinou mám trému, ale v divadle ne. A Luděk je trémista, takže on vždycky to, a kdybych to nevěděl, tak to mi napovíš, mi to a říká, neboj Luďko, to budeš skvělý a tohle všechno. A, a takže, takže a já jsem, a jsem rád a dneška si to jako užívám, že, že prostě tam jako sedíme, vedeme ten dialog prostě, já si vzpomínám, když mě bylo prostě těch třináct a a když jsem si říkal, že by byl fajn toho pana Sobotu někdy poznat třeba, že? Takže, takže je to fajn. Navíc mě, navíc mě jako, má rád i jako řidiče, si myslím, vozím, <laughs> vozím semafor, když jezdíme právě s pořadem návštěvní denu Miloslava Šimka, tak, tak vozím vlastně Lučka, Adinu, jeho paní a Jirku Krampola. A vždycky, jakože mě celkem vyhledávají, si myslím, jako, jakožto řidiče, ale Luděk od té doby, co jsem se odstěhoval z Prahy, a, a, a jako to tak říká, no, to, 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 to je taky, ty, ty se odstěhoval do té prdele tam, jo. A teď, a teď, když my jedeme tam někam do Chebu, tak musíme je tady, nemáme řidiče, jo, a Hadina to nemá ráda. A já taky ne, já chci, abys nás vozil a ty se odstěhuješ někam do takovýhle prde. <laughs> Ale Luďku, protože nebudem přece tady Petra jako nějak tepat za to, že že bydlí někdo. No ne, když bydlí v té prdeli tam, <laughs> <laughs> jak se u mě Děkou, krásně pere. No, <laughs> jakož, to, jakož to o řidiče. No, eh, pak jsem se teda ptala na, na Františka Čecha, že jo, no tak samozřejmě, já jsem, já jsem, dřív jsem se ho trošku obával, když jsem ho ještě neznal, tak jsem se trošku obával z toho setkání, protože někdy ty ty historky, které ho předcházely, že ho tak byli tak, že, že jako hodně drsnej a že prostě, mm -hmm. jako, že prostě jasně řekne, co si myslí a třeba i ne úplně. A tak? A tak, no někdy jo, ale myslím si, že tak nějak, jako, je, když ho znám trošku, tak si myslím, že ten dotyčný si za to může sám, že může přesně takovou reakci buď to čekat, předpovídat. Chce to trošku jako empatie vůči němu, jo. E, jako on sám říká, že třeba někdy něco vypustí a on se třeba naštve, ale on to za minutu neví, jo. On, on tě seřve ale za, a pak se i třeba jako omluví nebo prostě, nebo mm, tak, ale, ale prostě jako když má něco prostě, co by chtěl říct, tak to prostě řekne jasně. To umíš tady pípat. Když se bavíme o Vradiškovi, Ringovi, Čechovi. <laughs> Já ne, ale kluci z režie to umí. <laughs> <laughs> to, to, to s Já to umím jenom nahoře ve studiu. Ale to je jako... <laughs> Já si třeba pamatuju, že jsme jednou měli představení, bylo to venku, v plénéru a, a Ringo má vždycky na začátku takový, takový stand-up jako na Forbíně uh, úvodní představení hry a herců, jo? A on tam takhle přišel a je, ano, vážení přátelé, my jsme rádi, že jsme dneska tady u vás a tohle bla, bla, bla. A teď on vzadu v zákulisí ne, nejmenovaní kolegové prostě tam trošku vybavovali malinko, malinko tam jako. a František ten má sluch, jak, hele, jak. jak, jak Bočák. Jako, ano, a, tak, Takže náhle přerušil tu říká, Promiňte, a šel takhle pomalu, rázně, pomalu, ale rázně šel takhle k, tý, k tomu k tý šále, otevřel čuši, ču, Zavřel, šel. To bude muset vypípat. Tak budeme pokračovat. A normálně, a to. A, tam, a od té doby tam bylo ticho, teda. Hmm. to ti můžu říct, že to. On se s tím no. nemá, že prostě, no? No, no, no. A říká, co no. si myslí. A já, když jsem tam přišel, prvý, vlastně takhle, ono to bylo tak, že František mi jednou zavolal, říkal, e, pane Jablonský, já jsem vás teď viděl v televizi, to bylo bezvadné, to bylo krásný, Máte nějaký pořad v televizi? Já říkám, že nemám. Nemáte? No, to jsou v té televizi čuráci. <laughs> a já bych vás chtěl do divadla přijďte a tohle. No tak jsem přišel, jakoby na zkoušku. Mm -hmm. Tenkrát já jsem vlastně úplně vůbec ne, jakoby netušil, no, jak, to, jak to tam chodí a takhle. On měl v podstatě na herect, od herectví, tam měl tenkrát Sandru Pogodovou, protože on Ringo jako je autor, je divadelník, ale on samozřejmě to, to herectví jako takový, tak on vždycky tam má někoho, kdo, kdo, je, kdo je opravdu profesionál a kdo, kdo mm -hmm. jakoby tak nějak určí. Uh -huh. jo? taky no. naše ex kolegyně z frekvence 1 v dámském klubu, aby si fungovala. Ano, ano. No a <5 attraction> teď tam má třeba se uršulu klukovou, uh -huh. že takže tak to ta, ta je taky krásný s ní pracovat, to, to teda. No, ale abych se vrátil, takže já jsem vlastně, já jsem vlastně tenkrát šel na na talentovky k Sandře Pogodový, která tam tenkrát byla za herectví, já jsem to nevěděl teda, ale, ale pak jsem, jako mi bylo sděleno, že František mi volal, že, že Sandry jste se líbil, byl jste přijat. <laughs> no, takže to, a dokonce záhy jsme se nějak jako potykali, takže, takže, si, takže si tykáme, tak to je jako fajn. A vždycky, jako v podstatě já jsem s ním osobně neměl v životě žádný konflikt, jo. Jako, v podstatě Dá se říct, že eh, ani jsem možná nezavdal nějakou jako k, k tomu příčinu hmm. nebo cokoliv. Eh, líbí, líbí se mi třeba jeho přístup, co se týče eh, jako určitý tolerance. Nebo on je takovej, že on třeba jako sám není kuřák, ale prostě eh, jako v šatně říká: Klidně tady kuste, v pohodě. A teď už se jako nesmí nikde. Že jo? Hmm, hmm. A tenkrát to zakázali a Ringo říkal, to už se nesmí nikde ani kouřit, no to, to snad, v restauracích zakázali hulit, jo, no to snad, to je jako kdyby na hajzlu zakázali prdět. <laughs> takže, takže jako v tomhle směru jako jo, a vždycky, vždycky to oglosuje velice jako trefně samozřejmě. No a, a jednou třeba jsem taky přivedl jako na představení mýho psa, který byl invalidní. On, hmm. Já jsem neměl hlídání a on jako byl ochrnutý na zadní část jako těla a to, takže ale neměl jsem hlídání, vzal jsem mu sebou a říkal jsem si, no to bude takový hloupý, teď on třeba bude říkat, že, že co tam dělá ten čokl, že tam to, A on je, to je krásný pejsek, co se mu stalo chudáčkovi a to, tak jsem mu to jako vykládal, že to jako měl vadu páteře a takhle. No to je teda, a, teď, a vždycky už jako po každý, když jsem prostě přijel na představení, tak se vždycky ptala, co pejsek? Hmm. No, takže já si myslím, člověk, který má rád zvířata, tak musí mít rád lidi a já, jako to dobrý člověk, že jo. Samozřejmě. On má no. rád určitě i tebe, to je, to je z toho patrný, no. A já, teda, já teda, teď, teď jsme se domlouvali, že, že se u něj zastavím a předdomluvil jsem si, že si od něj koupím nějaký obrázek. Teda. Protože pořád zařizuju baráček, tak, mm -hmm. tak, tak... budeš tam mít od svého divadelního ano, šéfa ano, parádu. Ano, ano. Na zdi pěkně. Ty miluješ veterány, k tomu se chci taky dostat. Měl jsi jich několik, teď jich máš kolik. Měl si myslím, tři. Teď máš dva, jednoho, nevím. Teď mám jsem se v tom ztratila no, no, trošku. Teď mám vlastně dva, Aha. ale ten, toho druhého ještě nemám fyzicky. <laughs> to ten, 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 je, ten je přivezený, čerstvě jako z Holandska a je, je v nemocnici. Ještě se jako musí musí do, do, doladit, trošku mm -hmm. malinko. Tak to je, to je Mercedes V114, to je takový, možná budou diváci vědět, kraťas neboli žralok. A, a mám v garáži už, no, jak dlouho? Dva roky určitě, no, dva nebo tři roky. Mám Mám, mám taky médňu V124, kupé, takže krásný. Měl jsi i piano? Měl to jsem si dal i Janko, pryč? Ano, ano. Měl to máme jsem ještě legendární fotku. Takže tak jako, ale vlastně jako by ta, ta 124, kterou jsem teda pořídil před těma dvěma lety, tak to, to, to byl první takový opravdu jako seriózní veterán. Mm. Uh, už jsem věděl, jakoby co kupuju, na co na co se podívat a tak dále. To je opravdu auto, který má jako, jako servisku do posledního kilometru a opravdu všechno původní, krásně zachovalý, jo. Uh, ta, takže to, to, si jako, to, to, to si jako, jak bych to řekl, no. my je prostě furt v garáži a my jedeme třeba jednou, no to ne, jednou, dvakrát, třikrát za léto vyjedeme na výlet třeba, no. kde tak, se vzala, když to jde, Kde, se, kde se vzala ta láska vlastně k meďákům? K no, tak, tak <laughs> Vlastně asi náhoda tomu chtěla, protože já jsem vlastně kdysi, když jsem začínal jezdit, tak tak jsem jezdil ve směs ve francouzských vozech, protože mm -hmm. se mi na tom líbilo, že byly hrozně pohodlný ty auta, ty limuzíny a, a bylo to takový za, za málo peněz hodně muziky. Ovšem, když potom, jak si s těmi auty zažiješ úplně všechno na silnici a to auto je víc v servisu, než na silnici, což se bohužel stávalo, takže já jsem zažil s těmi vozy... Všechno, co se s autem dá zažít, vše, všechno možná čerpadla a převodovky a elektronika a všechno, co se mohlo vysypat, se vysypávalo. Takže no, de facto by si to mohlo no. už opravit sám. No, to no, skoro. To asi ne, protože někdy nad tím kroutili hlavou i, i mechanici. Mm -hmm. jo. A na tenkrát měl jsem kamaráda, který, který jezdil, jezdil a servisoval Mercedesy. Mm. A, a jednou mi takhle říkal: Hele, Petře, ty, vole, vyser se už na ty žabožrouty, vole. Já ti najdu, vole, pěkný Ečko, budeš spokojený, jo. Říkám, cituju takhle, jo. No, a jako, a já jsem říkal, no to, jako, a mně se to ani ty auta jak nelíbily, protože tenkrát, tenkrát e, vlastně jezdili ty, ty masařky, takový ty vokou, ty čtyři kulatý světla, takže to auto jako designově ani se mi nelíbilo a říkal jsem, Mercedes to je takový, ještě tenkrát to mělo takový ten punc, takový toho kolotočárského jako kolotočářského auta mm -hmm. a takhle, jo, a, no, ale nicméně se teda, jako, jako, Nicméně jsme, jsme s tady tímhletím člověkem prošli pár bazarů a takhle. Já jsem spíš teda chtěl jako bavoráka. No a ještě mezi tím si pamatuju, že tady došlo k takové příhodě s naším kolegou Tomášem Krauzem, mm -hmm. který tady dělal na Frekvenci 1 a já jsem říkal, hele Tome, já si budu kupovat nový auto, já už do toho francouze nepůjdu. Já člověče, já člověče přemýšlím, jestli jako Bavoráka nebo, nebo Mercedes, co, co, co bys jako mi poradil? Preferoval. No, co bys preferoval ty? A on říká, hele Petře, <laughs> kdo tlačí hvězdu, ten je pán. <laughs> <laughs> takže, takže, možná, díky Možná taky trošku, <laughs> ale, ale jako vážně, když jsem teda už jednou se uvolil, když jsme, když jsme natrefili jsme v bazaru na, na, na Ečko 210 prostě motor 320, prostě jako v šesti válec. Hezký auto. A tady tenhle ten, tady ten Milan, Milan Kříš, já ho zdravím, to uvidí. Tak, tak ten říkal, He, to nevypadá blbě, člověče. Tady to nevypadá úplně blbě. No tak, to tak říkal, no tak jo, no tak jako můžeme se tím jako projet, no. A pravdou je teda, že když prostě jsem si do toho sednul, a když opravdu jsem vzal do ruky ten mercedesácký volant, jo, hmm. a tak dále a všechno, a to, to, bylo prostě úplně jiný kafe, všechno prostě takový to bytelný, hmm. taková ta poctivá německá práce, nikde žádný zvuk při jízdě, že jo, prostě jo? ten volant dělal přesně, co jsem chtěl a tohle, a to jsem ani jako moc eh, předtím neznal. To, jako, to byla taková láska na druhý pohled. Teď jsem to jo. chtěla říct. No. Takže, takže <laughs> prostě jsem si s tím svezl, jako asi prostě tři minuty, říkal, že jo, to chci. A bovoráky teda už ne? No, já jsem začal, já jsem potom už byl věrný značce. Hmm. Já jsem prostě, pak vlastně já jsem, já jsem měl všechny, všechny e modely vlastně, co Ečko <laughs> e je jakoby co do cestovního vozu, hmm. podle mě nejlepší, samozřejmě pak máme ještě s to je ta nejvyšší třída, že jo? Eh, ale to, to, je zase už podle mě jako až zbytečný pro mě luxus, jako já potřebuju něco prostě, z čeho nebudu rozlámaný, kdo bude příjemný auto, spolehlivý auto, který mě někde nenechá. No a to se, to se zatím osvědčuje, takže já jsem, tak já mám vlastně, počkej, kolikáty, já mám... Hmm. No, no, no pátý, mám teďko, no. Hmm. Jezdíš no. na srazy? No, nejezdím, protože nemám čas. Jasně, teda, když když mluvíme teda vzvete hlavně vzvete o těch ano. veteránech, já jsem potom teda vlastně i e, ty staré auta, jsem zůstal i u značky, že jo, e, ale nicméně stihnul jsem zatím jenom jeden sraz, mm -hmm. protože jsem slíbil kamarádovi z Litvínová, e, Tomášovi <laughs> ano. Urbanovi, který e, Ta tam má vede. krásný retromuzeum. Mm -hmm. <laughs> tak, tak jsem mu slíbil, že mu přijdu aspoň tam to nějak jako by e, nějakou jsme tam s Pavlem Novým tenkrát vyhlásili mm -hmm. nějaký vítěze nebo takhle, jako, jakožto fanoušci veteránů a, a fanoušci tady Litvínovského našeho oblíbeného klubu. Ale to jsme tam, to, to opravdu bylo jednou jedinkrát a potom jsem jel pracovat, protože samozřejmě ty srazy veteránů a podobné akce bývají do víkendy, pátky, mm -hmm. soboty a to já prakticky z pravidla jsem vždycky pryč. A bohužel, což možná teda, když to někdo uvidí, prosím nás na nějaký ty srazy veteránů, protože rozumíte, jo. Jinak zahlcenou teď poštovní no, nebo e-mailovou schránku. Já, jako normálně mě nikdy nikdo jako nezval. S Schodou okolností pro teda tu značku pěticípů jsme dělali kdysi ještě úplně dávno, si pamatuju, s panem Karlem Gotem. Byl tam pan Karel Got. A já jsem byl ještě úplný cucák. To byla snad, to, to byla jedna z mých úplně prvních akcí. A tam jsem jenom tak zíral. No A říkal jsem si, to kdybych jednou jako si mohl pořídit i takovýhle automobil, hmm. to by bylo jako to. No a takže já tam tenkrát jako si pamatuju, že jsem tam říkal pár hlasů, uh, ani nevím, koho to napadlo, že mě, tam, že mě tam pozvali mezi auta. Ale od té doby mě nikdo nikam nepozval. tak. Ne? myslím, ty. ne, my, myslím, ne, nikdo nikam, ale jako myslím, myslím od, od, od značky. Mm -hmm. no, Mimochodem, co ty sám sleduješ ne těmu, nebo co tebe dokáže pobavit, protože všichni nebo většina lidí o tebe očekává, že budeš bavit ty, je. ale hmm. kdo nebo co pobaví tebe? Hele, jako v podstatě jako takhle, řeknu ti to vtipně. Já jsem nedávno, měl jsem skutečně chvilku času, protože to nebývá často. Co si tak pustím? V televizi nic nebylo, tak já, komik, jsem si pustil letecké katastrofy. <laughs> <laughs> Výborný. Valerie Zavacká. Jo. jo, jo, ale tato Let nádherně teda mimochodem mě jako 20, dabuje. Měl za 20 minut přistát na svém obvyklém letišti. Jo. My si ne, to jako... doma občas taky pustíme. Ano. Takže, takže já jako komik si pustím letecký katastrofy. Ne, ale jako samozřejmě čas od času, když mi tam, tam něco, něco pěkného přistane, podívám se. Ale je pravda, že ty, ty věci, co se týče třeba humoru, tak... Jako málo kdy v poslední době nějak se najde něco nového. to jsou spíš ty staré věci, že se člověk vrátí, prostě se můžeš stokrát pustit ostravu od vymra, že jo. Mm -hmm. To prostě můžeš vidět milionkrát. Ty číháš jo. někde u nás doma, ne? To si to totiž neustále. <laughs> já, myslím, že, já myslím, že to si pouští každý, kdo má rád dobrý humor. Kvalitní humor. Jo. Uh, no a v té současnosti v podstatě, jako pobaví mě třeba Štěpán Kozub, protože je nesmírně šikovný jako komik, jako herec. Jo. Je talentovaný. Takže, takže to je taková naděje mm -hmm. tady to. Uh, I ty je komiky, ale i jako myslím, že vynikající herec, takže mm -hmm. má přece velikou kariéru. No a jinak je to, je to bída. Jo, je to bída. Je to bída. No. Takže letecký katastrofy tak to se jistě katastrofy dneska. to je jistě. A kterou destinaci by si rád nejenom navštívil, ale kde bys rád žil? Já nevím, na jihu Francie, na jihu Itálie, nebo prostě někde, hmm. kde je jako No tak určitě. Určitě je, je to vlastně taková, taková myšlenka, hmm. že kdybych se třeba někdy mohl živit tím psaním. jo. Což samozřejmě ano, přemýšlel jsem nad tím, že by mě asi chyběli diváci, posluchači a takhle. Tak videa dneska můžeš dělat odkudkoliv prakticky. Jasně, no. Ale no. je pravda, že že to to publikum, když tě nabije tou energií čímou, tak je tak tak to samozřejmě úžasné. Tak to můžeš taky dojíždět od někud. Ale každopádně, kdybych se mohl případně nějakým způsobem živit tím psaním, tak bych se určitě odstěhoval do nějaký, nějakých jižních krajů. To znamená, já, já, já třeba, já mám rád třeba Černou horu, ta není tak daleko, jo. tak tady bych byl třeba vždycky při luce. Černá hora, že jo. To je, samozřejmě v zimě tam taky je třeba 10 stupňů, něco takového, jo, ale tak pořád jako, pořád jako je to, vlastně letos, za rohem podstatě. No, leto, letos jsem tam jako byl na, na ano, týden, a veď, tam byli, nebo deset dnů, krátce velmi. Týden jenom, no, no ale no. nádherano. každý den prostě od toho rána do večera prostě stabilní, krásná teplota, prostě ráno, já to startovalo na těch prostě 25, jo, k to šlo prostě na to, já nevím, 35 ke 40 na tom sluníčku to určitě bylo. Krásně stabilní to bylo a to normálně, to mě chytají i takový jako nápady, jako že, že turistika, sportování a takové věci. Jo. Co to je normálně akorát, nemáš. Co normálně nemám, jo. Prostě najednou deprese rozplynula, jo, a najednou prostě máme takovýhle šílený jako věci, že, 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 že chodím a plavu a nevím co všechno. A, tak dále. a Takže to mám fakt jako. to není o tom, že bych se rozplásnul na pláži, bych se tam jako opaloval, nebo to, to ne. ne. To já si zaplavu, voschnu a zase jenom něco dělat mm -hmm. to. je naopak, to je počasí, který mě jako skutečně dodává energii. Mm -hmm. Na rozdíl od jako... Takový to jako, toho počasí, kterého tady máme dost. Deset a jsem, tím, tak. <laughs> aby, no. A vítr a bouřky. a to, Ale to je jedno. Tebe Ale, to a, takže tak nabilo, že si vlastně, promiň Peťo, tebe to tak strašně nabilo, že si dal i sněžku. <laughs> ano, mělo. <my jsme laughs> <laughs> že dali, Ty jsi byl ano, v Černé, ano. na Černéhoře, nebo v Černéhoře a pak si ještě dal sněžku, takže ty jsi byl stále ještě um, tak jako od těch těch paprsů rozhicován. Ano, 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 přesně <laughs> tak. No, je, je to přesně je tak. A jako já v podstatě, když jsem potom přiletěl zpátky, tak to najednou mě zmocnila taková deprese, jako A já hnedka z letiště jel, e, vlastně do do Pasohlávek u Brna, prostě jsme přiletěli do Brna, takže hnedka do Pasohlávek. A tak to máš Moravu, tam je a, taky ještě relativně a, no, teplo. A do kempu, ale nebylo to nic Nejel si na sever Moravy. Ne, ne. No, ale každopádně, takže určitě jako buď, ale klidně Itálie, Španělsko, může být klidně. Hm. Jo dokázal bych si klidně představit, že bych třeba jako zdrhnul až třeba do Jižní Ameriky. Až tak? No, jo. to si dokážu představit. Jako se španělštinou už jsem začal, mm -hmm. ale to už bylo před lety a ta, mě hrozně baví ten jazyk, moc hezký jazyk je to, ale samozřejmě nikdy jsem prostě neměl dost jakoby asi ani času, ani to ty píle a ty vytrvalosti, abych, abych dosáhl eh, nějakého slušného eh, výsledku. To v jazyce, no tak doufám, že se k němu zase třeba někdy vrátím, ale, ale určitě třeba jako ta španělština mě baví, tak ta třeba někde se mluví španělsky, italsky, něco takového. No, tak. tam bych mohl klidně bydlet. Tak takové no. jsou cíle Petra Jablonského. No, tak jsou to, to ani nebych neviděl cíl, to je takový, takový možná takový, takový, příjemný sen, že se mi něco koupím, nějaký baráček a tohleto. No a to, co se týče cílů, no tak, tak ještě tady, že ho, se dá říct, že pořád ještě doufám, že třeba něco se stane. Já jsem, jsme tady vlastně ten rozhovor začínali o tom, že mě nepřijali na tu konzervatoř. Já jsem před čtyřmi, pěti lety jsem se přihlásil na radu mé kolegyně eh, eh, do čtyřech největších castingových agentur. Mm -hmm. eh, jo, věnoval jsem tomu Hodně nějaký času. čas a tak podobně. A, a tak jako oni mě tak mile vítali a říkali, jak určitě se brzy uvidíme. No a e, za ty čtyři nebo za těch pět let jsem nedostal jedinou pozvánku ani na casting. Takže ne, jako to, já nechci nic zadarmo, já bych na ten casting rád přišel. Samozřejmě chápu, že že už mají ty svoje party, že jo, a tak dále. Mm. A třeba se jim zrovna nějaký takový divný čtyřicátník nehodí. Ale spíš si myslím, že to není tím, že je, to tam, je tam ta škatulka toho imitátora. Mm. Takže, e, takže samozřejmě, e, kdyby třeba byla nějaká možnost, páni režiséře. Teď nestihneš zvedat telefony, <laughs> to bude takový fofr. <laughs> jo, takže, ale tři, já já třeba sp, teď spíš jako směřuju k tomu, že mm. mám rozdělaný scénář filmový, takže to by mě dalo největší radost. Kdyby, kdyby, kdyby se eh, povedlo, aby se podle mého scénáře natočil celovečerní film. A to komedie, to bude to komedie, bude to vážné? Bude to komedie, ale ne taková úplně třeskutá, jako byste možná čekali, ale taková jako rodinná komedie. Mm -hmm. A je to vlastně rodinná komedie z devadesátých let. Protože jsem vlastně zjistil, že, nebo jsem si uvědomil, že komedie, slavné komedie, pelíšky, že musíme si pomáhat, to jsou všechno věci z dob opravdu nevážných, mm -hmm. ale nebo teda, pardon, vážných, ale nevážně vlastně... Pojatých. Po, pojatých, pojatých, vlastně komediálně, jo. Mm -hmm. A ty 90. léta tak vlastně byly zatím eh, uh, zpracovaný spíš jakoby v, po té faktické stránce, řekněme, uh, řekněme, spíš ty vraždy orlický a takhle. Jo? Já to mám spíš postavený jakoby, jinak. Mm -hmm. Ale nebudu to říkat, protože mi to někdo ukradne. A to, Jasně, no, to ne, je to ne, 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 ne. ne. Ale já myslím, že jsi řekl jako docela no, dobře. Já, právě, že moc často takhle nehovořím za sebe, tak se omlouvám, že to ze mě jako jak jsou deky, protože nejsem ne. tolik zvyklý hovořit za sebe. Ten scénář má lepší sloh, než jsem měl teď, já. Já tomu věřím, <laughs> Peťo. Co bys popřál všem divákům, kteří se na nás teď no, dívají? Sledují. Bych jim samozřejmě popřál hlavně, aby ne stráceli tu srandu, že jo. Aby nestráceli humor, protože humor musí být, i, i kdyby na chleba nebylo, jo. A když si říkáte, že vás ty politici prostě jako štvou, jo, tak si řekněte právě taky další přísloví, každá sranda něco stojí. A když jste si je zvolili, tak tam prostě jsou. Ale, ale můžeme si z toho dělat aspoň legislaci. to nám nikdo nevezme, jo. Tak prostě zůstaňme prostě... Pokud možno pozitivní, že bude líp, protože nikdy není tak blbě, aby nemohlo být ještě hůř. To je pozitivní, ne? To je krásný. No. Peť já jsem říkala, že žádného politika nebudu od tebe chtít, ale udělej babiše. No, tak to je podraz. Ne, vlastně není to podraz. Já jsem rád, že jako jediný tady mohu být, a takže to bude takové vyvážené. Takže... Prosím vás, opravdu, nejsem žádný agročert, nejsem, nejsem skutečně žádný upír z agroferatu, nebo nazývají různě lidi. Jsem, jsem člověk, který pracuje pro vás. Pracuje pro vás, je to pravda. Nech si to všetci zapamatují. Takže je to tak a pan Fiala je nejhorší premiér na světě. Já ale musím, nezlobte se, aby to bylo vyvážené. Přátelé... Dovolte mi, abych na závěr dnešního pořadu povídání s Lucí Sinkovou vyslal jasné signály, že opravdu my nenecháme nikoho padnout. A poslouchejte nás na frekvenci 1, je to veselé a občas si tam děláme srandu i s pana Babiše. No a s pana Fiale taky někdy, no. Zabujte. Našimi dnešními hosty byli pan premiér Petr Fiala, ex-premiér Andrej Babiš a Petr Jablonský, náš kolega a imitátor. Děkuju, ahoj. Ahoj. Frekvence 1.